Nikde na nebi není žádná tabule, na kterou by Bůh napsal váš účel, vaše poslání v životě. Na nebi není žádná tabule, na které stojí Neil Donald Walsh, fajn chlápek, žijící v první půli 21. století, který dvojtečka a mezera a jediné, co teď musím udělat, abych pochopil, co tu dělám, proč tu jsem, je najít tu tabuli a zjistit z ní, co se mnou Bůh zamýšlí. Žádná taková tabule ale neexistuje. Takže váš úkol je to, co si určíte. Vaše poslání je to, co si sami stanovíte. Váš život bude takový, jaký si ho vytvoříte a nikdo ho nebude posuzovat teď ani nikdy jindy. Radost, láska, svoboda, štěstí, smích, o to tu jde. A jestli jste zažili radost, jak hodinu sedíte a meditujete, tak to dělejte dál. Jestli zažíváte radost, když jíte chleba se salámem, dělejte to. Běžte za svým štěstím a vesmír vám otevře dveře, kde byly předtím jen stění. Když jdete za svým štěstím, zažíváte neustále radostné pocity. Otevíráte se hojnosti vesmíru. S nadšením sdílíte svůj život s těmi, které milujete a vaše nadšení, vaše vášeň, vaše štěstí se přenáší na ostatní. Já to dělám téměř neustále. Jdu za svým nadšením, jdu za svou vášní, jdu za svým zápalem a dělám to celou svou existencí. Těšte se ze života, protože život je fantastický. Je to velkolepá cesta. Budete žít v jiné realitě, jiný život. Lidé vás uvidí a řeknou, co děláš jinak než já? Jediné, co děláte jinak, je, že vy pracujete s tajemstvím. A pak můžete dělat, mít a být všechno to, o čem vám lidé tvrdili, že dělat, mít a být nemůžete. Skutečně teď vstupujeme do nové éry. Do éry, kde nejzaší hranice není vesmír, jak by řekli ve Star Treku, ale kde je jí mysl. Vidím budoucnost plnou neomezených možností, neomezeného potenciálu. Nezapomeňte, že využíváme maximálně 5% potenciálu naší mysli. 100% lidského potenciálu je výsledek pravého vzdělání. Představte si svět, ve kterém by lidé plně využívali svůj duševní a citový potenciál. Docílili bychom cokoliv, zvládli cokoliv a dokázali cokoliv. Splňte s dobrem, po kterém toužíte. Všechny náboženské knihy to učí, všechna velká filozofická díla, všichni velcí vůdci, všechna božská vtělení, co kdy žila. Jděte a čtěte si slova moudrých. Mnoho z nich jsme vám ukázali přímo v tomto pořadu. A víte co? Všichni něco pochopili tajemství. Teď už ho znáte i vy. Využívejte ho a poznáte ho ještě lépe. Ocitli jste se nyní na této křižovatce života? Právě proto, že vám něco ve vás stále říkalo, zasloužíš si být šťastný. Narodili jste se, abyste něčím přispěli, abyste dodali cenu tomuto světu, abyste byli tím nejlepším, čím můžete. Naprosto všechno, co jste zakusili, každý moment, kterým jste prošli, to vše bylo přípravou na tuto chvíli, kterou zažíváte právě teď. Teď chápete, že jste tvůrci svého osudu. Představte si, co byste mohli dál dokázat s tím, co teď víte. Jak s touto chvílí naložíte? Jak se té příležitosti chopíte? Nikdo jiný za vás neodtančí váš tanec, nikdo jiný neodspívá vaši píseň, nikdo jiný nenapíše váš příběh. To, kdo jste, to, co děláte, začíná právě teď. Věřím, že jste skvělí, že je na vás něco velkolepého. Je jedno, co vás ve vašem životě potkalo. Je jedno, jak mladí nebo jak staří si myslíte, že jste. Ve chvíli, kdy začnete správně uvažovat,
Je tam ve vás uvnitř něco, je ve vás síla větší než svět a začne se vynořovat. Ovládne váš život. Bude vás živit, bude vás šatit, bude vás vést, chránit vás, řídit vás, podporovat samo vaše bytí, pokud jí to dovolíte. Tím jsem si naprosto jistý.